až odstraním botu aimbot, tak možná půjdu v Sharka. No to já jsem šel, já jsem se padal agency, my jsem úplně, my jsem Ramgun, všechno, jsem zabít Sharka. Musel jsem na těm high ground, 9 feet, a bot mě podkopetal a umřu, chápeš? Máš nejlepší landing. Jo, yeah, okej. Okay. No i když. No to je glider. To je jedno, když tak ho pickaxnem. No vypadní píčusy. On se musí někdo vždycky přistane, vole, vždycky. A já ti dám shieldy, nepušuje hlavně. Na, máš. Dejně tu a tady se vem to. Hlavně ne, ne, nikdy ne, nepušuje. Nemusíme jak nevky, prosím. No tak já nevím. Jedno, na pár čas, tady, jsou už tady dole? Já nebudu. Jsou dole, pěj si biga. Já sprayuju. O, druhej. Nice. SK jede typek na dano. Já, si to tady na modrých mána na tobou. A bacha na tom modrým baráku, já se někde nebá, nevím, já jsem se solary dozad. Čekej, no prostě čekej. Co na tebe taťka řve, no co? Ne, on brčí, že ho poráží brácha v hrstičku. U mě. Já nemám matro. Makrek? Já nemám matro. Jdu, makrek. Jde, kokot, vole. Už se sejí jeho kámoš, čas malinko. Kde je, vole, píčus? Nahoru tady jde? 3, 2, krek. Leave me this. Ne. Počkej. Oni to fajtí. Počkej, já až se zaboxuji, já mu tam chci hodit nejde. Počkej. 3, 2, 1, teď. 2, 6. Kamo, co to tam je, vole, za to? Oh! Kamo, kdyby tam nepostal tu 31. Bílý. Ty tady na další. Crack, dole crack, nějaký no skin crack. Down, jeden. Peduje. Dead. Všichni, nebo tam ještě jako máš? Nezabaš ještě jedno, ale nevím, kde jsou další. No, další spray, jo. Joinou další asi. Bacha, čumí s něčím, nevím, co má. 22. Píča, potřebuji nějaký lepší ARko, volám pojem mrtku. Vlastně to, vlastně ten. To je taková, ty máš. Nemám. Podle mnou tady ten, launchpad. Nemám launchpad. Pojď na ně. No mi prostě zastavíme krte, kámo, to je hýčný krte. Aha, no. Až pomalu. Boxni. Bob, zjistěj tady to stejně vedle nás. Vedle. Crack? Dead? Crack, kamo! To, minus. Je na hit, nice, do píči. Něco mě z toho zatýl, ne, klík. By the way. Ha, ne, kamo. Půj, já mám jedno. Já mám jedno. Já taky. A potřeba bych i ten metky docela. Mně se nedal ten big pičo. Asi nějak krenku nahoru, nebo takhle. Uspravi mě, ale... Krek? Já jsem potřeba dát ten big, já mám 50 hápek. Musím to nějak uhrát. Down, jeden. To 10. Zaboxoval jsem ho. Díky, Šami, díky. To je v kilu. Jsem se zatím vyhýloval, díky. Ale jestli půjdu dobrý. Někdo tady dostane ty od lasera, jak nikdy v životě. U mě dole. Spryl. Na tebe. Jdu dva. Kamu, to jak pičo se ke mně dostává? U mě je skoro crack ten typek, ale já se healu. Healu se. Vy se fajně s každým jiným. Já vím, no. Ne, to jsem nechtěl dostat. Za 200.
Come on, Dodo, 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 Dodo. Oh my god, Dodo. Klip. Kde jsou ti, co jsou pod náma, vole? Pod náma. Tam je. Urra, da, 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 da. To je moje? To je moje. Není. Mám to? Greg, jeden. Kulisteru. Dva, tři, tři, ode mě. Jede dál, jede dál. Topka. Zabíjí ho. Děkuju, děkuju. Kurva, se nedá ten byk. Měl to za 200, vole. Tady do nás vykřiční králky nosí za nějaký komand. Třeba za ten boost to dej. Nebo za subgoal. Někam prostě. Tady je další! Byl fight! A, kamo, špatný slot. Víš náj, víš náj. A spravuj, spravuj, já jsem hodná. Spravuj, spravuj, 37. 24 druhej. Aha. Co je to druhý? Crack, crack, ten druhej. 37, ten druhej. Hýlu se? Do. Do, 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 do. Vracuje ten druhej. Dead, ty pičo. Nejde to vypadný, kámo. Já se hýlu, jednou jsem zabil, chilluj, chilluj, chilluj. Chilluj si, chilluj si. Můžem? Už jdu dolů, už jdu dolů. Jdu se, jdu se. Pěš náj, pěš náj. Jsem na háj? Ne, mě to neto. A je na háj. Cracked, je cracked, je cracked. Jede. No. Co měl zlatýho buzerant? To mi gal. Pumpu, si ho veme, si chceš. Já dám za co. Pedu, za, pedu, za pedu. U mě? Pedu sem, tamhle. Na moje máš vyšil? Nemám, nemám. Mám taky. Ty pičom pesve, ty myš potom na fajtu. Tam se tady můžeme zprávat? Letím. Já ho zkusím ho snipnout, jestli máš, že vysnipu. Ne, já jsem za miniganu. Tak já toho dole, toho vzadu víc snipnu. Jde? Koruna ninja! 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 Kamu pičo nesprejuj! To je, ten je 50 minut, vole, 65 minut. To sprejuj, vole, ten vyteči. Mám high? Nemám. On je to kretén. Teď mám proč jenom hapka, ale to je taky. No taky ne. Pokop to. Ty čo, víš? Víš! Dvakrát jde tady nevidíš, to si dáš srandu. Kabozi, dík moc za hosta, zase mi díky, díky, díky. U mě, u mě. Jdete tady. Wow! Chceš Big Shieldy? Stavit? Můžeš ještě vyvrtím? Ten kámen a bejsku, jo, to jsem tady. Tak to nevím, no. Dobrý, nejsou dementi. Dobrý, nejsou dementi, GG. Tak tohle není žádný můj problém, šám, jakoby. To se snap, jakože jo. Legenda. Kamové mrtky! Ten skar, ten skar. To snažím najít. Kamo, jasně, sprajuj si, demente. Kamo, celý server zas do mě a... Dobrý, já skočím na high ground a oba je zabiju, ok? Jenom si přebiju tady tohle všechno. Kamo. To se neber, to se neber. Skákej, na ty hry sneperky půjčí na skákání do boxu. Kamo, možná být čtyřikrát mrtvé píčo, kdyby nečítoval, ale... Oni budou letět, musí letět. Tohleto, a ty levy. What the fuck? Musíte vyhraj to. Don't worry. A spray, vole, všechny, spray, všechny. Oplatí to, dělej. Kamo. Zona, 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 jde, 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 zona.
A to se tady vyšilo. Haj. 300 matra, Kill, sprayu. Dál, dobrý. To taky vole, bum. A nebo mě to všet, nevím, jak to vždycky. Mrdy to dáš, protože jsou špatný. Já taky. Já bych, ale to je to. Kam to udělá, vole, to je. Vole, to je skládanku. Ježiši. Běž na Espray, jenom. Co to udělej. Kámo. Ježiši, ten drop jim chyběl, vole, no. Takže, počkej si dáte, ne, píkuj, počkej, hajte, a... Píkuj se, dej si big shieldy, vole. Shut up, kid. Ty jsi tam atrap. Za 20? Kamo. Jestli ti ten kid dá, tak ekraně, že... On mě zabije, jako co mám dělat? 5 sabu kidneš. Jestli ten je hold. Ale ona ne. Kamo, čím to dělá? Jestli ti to hledá. Kamo, on 20 matra! Máš háje všechno, vole, co nevím, proč sprayu. Zona, počkej, úplně počkej, ne... Vývoj, ale nechle. Požíkal Boost Band, hej, odber, jdi na Twitch, čus, díky.